dvakrát po sobě ODS udělala nesmysl, že nešla do vlády s hnutím ANO. V roce 2017 by jim to stačilo. Co udělal Babiš, který prostě měl žádnou jinou možnost neměl? To znamená, že díky tomu, že ODS řekla ne s Babišem nikdy, i když mentálně, programově, lidsky si v podstatě mají blízko, kdyby tam prostě nebyl ten estébácký jako étos, oni docílili tím, že řekli v životě ne, tak docílili toho, že Babiš se odtočil na druhou variantu, kterou měl, a to byla vláda ze sociální demokracií podpořená komunisty. Za tomu, že ODS, ano, Fiala se měl domluvit s Babišem. Nějak, to je jedno, prostě Babiš by byl připravený mu za to dát cokoliv, to je normálně otázka politického vyjednávání a politika není žádná slušná disciplína.